tak jedeme, pane. Jeďte na tu silnici a vemte to doprava, tam, jak jede ten nákladák. Pokračujte dál přes základ. Náš vrtulník stojí přímo za ní. Měli bychom si pospíšit, jestli chceme ten konvoj stihnout. Kapitán Nichols se hlásí do služby, pane. Konečně, kapitáne. Skočte do toho a letíme. Jestli ty nákladáky projedou, naše jednotky budou mít problémy. 4, 5, 4, Gunner, get in Cobra. All, move to Delta, India. 4, 5, 4, Gunner, get in Cobra. 4, ready. Roger. Střelec na svém místě, pane. Nomád v lodičce. Přelétáme Montignac, přesně podle plánu. All, go to Delta, Charlie, 6, 4. Fall back into formation. Contact. 1, engage, BMP. 11 o'clock, truck, 500. 1, 9. Máte kontakt. Utočíme, konec. All, attack, BMP. 7 o'clock, target, truck, 200. 2, 0, target, BMP, 2, 0, engaging, 4, engaging, 1, target truck, all, go to Delta, target, Charlie, truck, 6, 0, 2, roger. Target, truck, 0, 0. One, target truck. Target truck, 2, 0. All, move to 3, 6 o'clock. Cíl zničen.
Lodička Nomádovi 1. Máte své rozkazy. Najděte a napadněte cíle kolem Charlie, Alpha, 5, 8. 1, fall back into formation. 1, engage T-80. All, go to Charlie, Alpha, 5, 8. 1, engage Soldier. Ludičko, tady Nomád. Mám tady několik těžce pancéřovaných cílů v blízkosti LMU. Target T-72, 2, 8. Takže je to holoket. Ludička, konec. No target. BMP is history. Target Shelka 2-6. All, no target. Bravo, Golf 6-0. Ludičko, tady Nomád. Vypadá to, že jsme Ivanům rozbili všechny hračky. Přepínám. Rozumím, Nomáde. Vraťte se domů. Ludička... 1, don't fire. All, move to Echo. Charlie, 2-2. One, fall back into formation. Seven o'clock, G-1000. One, fall back into formation. All, disembark. Waiting.